Dobrý den, v tomto videu pohovořím o osobním a partnerském horoskopu a o tom, co se při tomto rozboru ode mě dovíte. V osobním horoskopu vám sdělím, jaké je vaše vnější chování, jak se projevujete navenek, jak působíte, jaké máte, řekněme, to své vnitřní skryté já. Dovíte se, jaké máte citové projevy, způsob myšlení, jak vnímáte harmonii, krásu, lásku, do které životní oblasti investujete svou energii, kde můžete zaznamenat úspěch. Zároveň ovšem také vám sdělím tu oblast života, kde zrovna na růžích usláno nemáte. Zjistíte, kde se chováte originálně. Také vám řeknu, jaký máte vztah k penězům, k majetku, k rodině, k volnočasovým aktivitám, k přátelům, k sexu, k partnerským vztahům, k cestování, k trávení dovolené, kde by bylo pro vás vhodné bydlet. A zejména se budeme zabývat také zdravím, protože zdraví je většinou to, co vás hodně trápí a s čím se na mě často obracíte. Často po mně lidé žádají vypracování partnerských horoskopů. To znamená horoskopů dvou lidí, kteří jsou spolu v partnerském vztahu a tito lidé se chtějí dovědět, jak to tedy mezi nimi vypadá. Z praxe vím, že většinou o partnerský horoskop žádá jeden člen tohoto vztahu, a to ještě v situaci, kdy vztah prochází nějakou krizí. Výjimečně si nechává vypracovat partnerský horoskop někdo, kdo je čerstvě zamilovaný, nebo ten, kdo se chystá uzavřít sňatek. Vzhledem k tomu, že většina klientů se na mě obrátí s partnerským horoskopem až v době nějaké krize, tak už to samo o sobě ukazuje na to, že ta krize a vůbec i ten průběh toho partnerského vztahu nebyl asi úplně růžový od začátku, i když nemusel být ještě zjevný a naplněn v té své konkrétní podobě. Z partnerského horoskopu se oba zainteresovaní lidé ode mě dovědí, jak to mezi nimi vypadá z hlediska sounáležitosti, a to v oblasti myšlení, v oblasti citové, sexuální, v oblasti trávení volného času, ve vztahu k dětem. Také lze z tohoto horoskopu zjistit vztah, případně míra zasahování ze strany tchánů, tchýní, případně okolí. A to vše vlastně potom může těm klientům pomoci při další partnerské cestě. Z partnerského horoskopu jako astrolog vyčtu i to, co dané lidi spojilo. Tím myslím například to, že dva lidé se potkají na pracovišti, protože je spojí zrovna ta práce, nějaký společný koníček a zájem, ale z horoskopu už chybí to naplnění, nebo horoskop už neukáže to naplnění v oblasti rodiny, dětí a sexuality, takže dojde vlastně k problému. Tito lidé jakoby se z hlediska vyššího systému měli sejít právě proto, aby byli výbornými kolegy, obohatili firmu, pracovali na nějakém projektu, ale v momentě, že se začali ubírat slepou cestou, a sice slepou partnerství a rodiny a ještě dítěte, tak si vlastně už podepsali ortel konce. To je jen takový příklad. Samozřejmě jsou příklady zase opačné, kde je výborná afinita a přitažlivost sexuální a volnočasová, ale chybí tam absolutně jiné styčné body, takže v momentě, že jeden z párů potká někoho, kdo s ním výborně zarezonuje, třeba v oblasti, která v tom stávajícím vztahu byla výrazně upozaděna, tak z toho vztahu jde pryč.